A hokej, ještě předtím, než tohle video vůbec začne, tak bych chtěl věnovat chvilku tomu, abych vám všem od srdce poděkoval. Před pár dny jsme překonali hranici 20 000 odběratelů a pořád nezastavujeme. Ta podpora od vás ze všech stran je fakt neuvěřitelná. Začínám si pomalu ale jistě uvědomovat, jaký obrovský štěstí v tuhle chvíli mám a ani náhodou to neberu jako samozřejmost. Všem vám fakt hrozně moc děkuju a budu se i nadále snažit vám zlepšovat náladu, bavit vás a doufám, že spolu ještě hodně dlouho vydržíme. Fajn, už vám přestanu hrát na city, aby se ze mě pomalu nestal tady a přesuneme se na video. V komunitě tady na YouTube jsem vás požádal o to, abyste mi napsali pár otázek, co vás zajímají, a vy jste mi jich napsali přes 1000. Z tohoto důvodu se omlouvám, pokud do videa nepřečtu zrovna tu vaši otázku, ale jednoduše nemůžu přečíst tady všechny. A tak se bez dalšího okecávání už vrhneme na ask. Radši by si znásilnil křečka v panním převleku nebo pandu v křeččím převleku? Mimochodem, tohle je nejlajkovanější otázka, co jsem kdy dostal, takže skvělá práce. Jako lidstvo jsme je zklamali. Jinak, ale asi toho křečka v převleku, protože kdyby se to nelíbilo jemu, tak bych dopadl líp, než kdyby se to nelíbilo tý pandě. Jak si přišel na jméno Kerry? Ej, vždycky všichni youtubeři měli ty nejvíc cool příběhy o tom, jak vznikly jejich jména. Například Smusa, tak ten měl jako malý dítě prostě pískomila, který se jmenoval Smusa, a když ten pískomil zemřel, tak se tak pojmenoval na jeho počest, aby dál nesl jeho jméno. Pak je tady třeba Aty, který si vytvořil jméno pomocí složitých přesmiček, různě přehazoval písmena, dosazoval za ně čísla a takovýhle věci. A já jsem šel na generátor náhodných přezdívek a nastavil jsem, že chci, aby začínal na K. Takže jsem se nakonec rozhodoval mezi Kerrym a Kronem a nakonec to očividně vyhrál Kerry. Protože Kronis, tak ten zněl až jako hrozně moc drsně na to, jaká jsem ve skutečnosti pusy. Mám zajímavou konspirační teorii. Ok, jsem připravený, I'm all in pro tohle sto. Kerry je pospátku Irek. Irek je jako Erik. Jenom tak mezi náma, tak Irek je spíš trošku podobnějším Mirkovi jako Mirek než Erik, ale ok. Viral Erik z dvojice Viral Brothers natáčí Fortnite a často s gamerem. Gamerova identita ještě nebyla odhalena. Jsi gamer? Wow, jako jediný, co na tohle můžu říct, je cashby. Pač gamer bude nejspíš žít o dost zajímavější život než já. Nacho. Sleduješ nějaký SKCZ youtubery? A jestli jo, tak jaký? Sleduju většinu českých i slovenských youtuberů. Já se upřímně snažím mít takový jako všeobecný přehled, co se YouTube světa týče, co se tady prostě děje tak na té scéně, ať už tý naší nebo celosvětový, takže minimálně z těch větších youtuberů sleduju tak plus minus asi všechno. Minimálně co ty lidi natáčej. Ale jako mám rád i spoustu menších youtuberů, který zná mnohem méně lidí, než kolik bych jich znát mělo. Například, pokud máte rádi rap a nesledujete Riada, tak nevím, co děláte se svým životem. A nebo pokud máte rádi filmy, tak byste určitě měli znát třeba Torena. Za prvý mě jeho videa fakt mega zajímají a baví mě už několik let, a za druhý jednou na streamu řekl, že mě má rád, takže má u mě takový malý plus. Proč, když je benzínová pumpa 4 km od mýho domu a 1 km ujdeš za 10 minut, proč trvá mýmu tátovi při chůzi pro cigára 15 let se vrátit domů? Yes, to je nejvíc komentář, kámo, skvělý, pobavil si. Ty máš jedno varle, že jo? WTF? Říkal jsi, že posloucháš skoro vše? Jaký je tvůj názor na Earta? Na Earta, nebo na Earta, nebo nevím, jak to mám číst. Earth? Hele, ani náhodou mi to nepřipadá tak strašně špatný, jak spousta lidí říká. Na Denisově je vidět, že se už v rapování od svého začátku zlepšil. Furt je v tom sice spousta nedostatků, mám například fakt obrovský problém s jeho texty, kterými přijdou, že se snaží být jako až tak moc hluboký a složitý, že ve výsledku asi ani sám Denis jako nemůže chápat. Jakože ty lyrics třeba u Vibe nebo Tajemství jsou fakt úplně WTF a dokonce jsem o nich chtěl udělat i samostatný video, ale nevím, nakonec jsem si to nějak prostě rozmyslel. Ale co se týká samotného rapu, tak v pohodě. Není to jako nic skvělého, že bych si z toho tady stříkal do pusy, ale na druhou stranu to není ani nic jako tak strašného, že bych se tady z toho chtěl zabít nebo tak, takže v pohodě. Tvůj názor na PewDiePie versus T-Series? Moc mě ta válka baví, jakože fakt že jo. Congratulations je skvělý song, ve kterém jsou fakt absolutně dokonalý roasty, má to PewDiePie humor a myslím, že je to už 2 týdny v českých trendech, o kvalitě toho songu dost vypovídá. Byl bych hrozně rád, kdyby PewDiePie vyhrál a hitnul
jako první těch 100 mega, ale vzhledem k tomu, že v tuhle chvíli už T-Series zase vyhrávají asi o 200 tisíc nebo kolik, tak se to asi jako nestane, no. Ale i přesto si myslím, že i když prohraje, tak pro většinu internetu bude Pewds pořád král YouTube a hej, je to absolutně zatraceně zasloužený. Co by si dělal, kdyby si neměl views? To bys neměl peníze na chlast, co? Kámo, ty nemám ani tak. My z YouTube pořád ještě neposlali ani jedinou korunu, takže... Smolík. Co když existují mimozemšťani a my jsme pro mimozemšťany mimozemšťani? Well, mimozemšťani musí být mimo zemi, takže my nemůžeme být mimozemšťani. Můžeme pro ně být třeba mimo Marsani, nevím, prostě ty divný týpci, co jsou mimo Mars. Jaký máš názor na Fortnite? Dle mě největší fokšo. Myslím, že důležitější otázka je, co je to fokšo. Co používáš za pastu? Tu, která je zrovna ve slevě. Máš nějaké perličky z hejtu? Jaké? Dlouhou dobu jsem neměl, ale od doby, co se moje video z YouTubery v uvozovkách prosadilo, tak mi přišlo fakt jako pár geniálních nadávek, který musel vymýšlet nějaký absolutní genius. Normálně Elon Musk by se měl stydět. Ale bohužel všechny tyhle hejty bych si chtěl tak nějak šetřit jenom pro sebe, protože jednou, pokud jich bude fakt jako hodně a budou fakt jako spicy, tak bych o něj chtěl natočit video, takže zatím pšš. Jak se staví tvoji rodiče k tomu, že děláš šaška na internetu? Jestli ti neříkají třeba běž se zabít, nebo jestli o tom, že natáčíš náladu zlepšující videa, vůbec vědí. Vědí o tom a překvapivě mi v tom i podporujou a snažíš se mě i dokopat k tomu, abych točil videa častěji, takže co víc si přát? Sleduješ anime? V tuhle chvíli už tolik ne, ale ještě před pár lety jsem fakt hodně sledoval One Piece, potom jsem třeba absolutně miloval Hajime no Ippo. Původní sérii Naruta jsem viděl třeba 3x nebo 4x a potom jsem se na to vždycky po nějaký době vykašlal, protože já nevím, Shippuden mě moc nebavil. A jo, a pak jsem sledoval nějaký úplně nejvíc výbovský věci, jako třeba Love Hina, ale za to je moje temná minulost, za to se stydím. Ale něco, za co se nestydím, protože to bylo absolutně dokonalý a absolutně nejvíc jsem to ze všeho miloval, tak to bylo Death Note. Death Note je pro mě nejlepší anime ever. Je jedno, jestli sledujete anime nebo ne, v každém případě se na to podívejte, protože nejenom, že je to pro mě nejlepší anime, ale i jedno z nejlepších krimi dramat vůbec. Ať už anime nebo neanime. Jmenuji se Franta Pepík. Tak to ti není pomoc, kámo, to seš těžce v háji. Počkej, proč máš v tom případě ve jméně napsaný Dominik? Ne, že bych uměl rusky, přestože se ji už jeden rok učím, tak všechno, co jsem se do dobu naučil, je říct, já hraju šachy. To je tak jako všechno, co umím v ruštině říct, ale ty základy a zvuky tak nějak ještě, jako tak nějak ještě dávám. Takže, nás neoklameš, soudruhu. Kerry, byl jsi se někdy? Jestli ano, tak pověz backstory. Nebyl jsem se nikdy v životě. Ne, že by mě nikdo nikdy tak nevytrigroval, ale já jsem taková ta pusy, kterou když někdo praští, tak se hned začne úplně modlit a mějme se rádi, mír, láska, víš co, prostě život a takový blbosti. Prokřupáváš si klouby na prstech? Kámo, já úplně nesnáším, když to někdo dělá. Je pár věcí, co úplně nenávidím, a to je, když si někdo sahá jakkoliv do očí a když si lidi prokřupávají klouby. Nebo třeba mám kamarády, co si zvládnou chytnout prst a úplně si ho bohnout někam úplně na druhou stranu do tramtárie. To je nechutný. Kdy se dočkáme dalšího videa jiného než Ask? Kámo, řekneme si jednu věc, ok? Otázky. Typu, kdy bude nový video, jsou nejhorší otázky ever a neptejte se mě na ně. Páč vám na ně stejně ve většině případů ani neodpovím. Ne, že bych nechtěl odpovídat, ale já to nevím. Já to prostě nevím. Já nemám žádný přesný plán anebo rozvrh a prostě nikdy předem nevím, kdy budou ty videa vycházet. Odpovíš mi? Ne. Dostane se tahle otázka do videa? Ne. Můžu se na něco zeptat? Ne. Máš nějaké sexuální poprvé? Můj největší sexuální zážitek byl maximálně, když mi holka omylem sáhla na stehno, když padala v tramvaji. Jinak zůstávám u sebe a ty nejrychlejší ruky na západě. S
spíš vůbec někdy? Objevil jsem ti teď nedávno a ty tvoje videa jsou opravdu strašně propracovaný. Takovýhle youtubeři by měli být na vrcholu. Moc děkuju za pochvalu a jako občas se jednou za ten měsíc do té postele lehnu, no. Ale jako většinou moc hodin nenaspím. Furt slyším lidi kolem jak, já jsem tak strašně unavená, já jsem spala jenom 6 hodin a já, jo, já jsem spal jednu. V tuhle chvíli jsou konkrétně, počkej, 3 hodiny a 10 minut ráno. Super, skvělý, miluji svůj život. Kolik centimetrů měří tvoje pele? Jediný důvod, proč jsem sem dal tuhle otázku, je, že by to přijde vtipně napsaný. V čem animuješ? Na to odpovídám ve svém prvním ásku, stejně jako na spousty dalších otázek, co jste se mě ptali, takže pokud jste ho neviděli, tak se určitě běžte podívat. Vidím tady samý otázky typu, jsi gay nebo máš holku? Yes, těch je tu upřímně fakt jako až přehnaně hodně. Mě tohle nezajímá, ale řekni, kdyby jsi mohl vybrat jen mezi fizi stylem nebo tarim, s kým bys strávil noc? Strávil bych noc s tarim. Páč hej, má víc peněz a kdybychom spolu třeba zůstali, tak by mě aspoň každou chvilku bral k moři. Nesmazal jsi nějaká videa? Mám pocit, že jsi jich měl víc. A měl jsi video o TV Nova? To si mě s někým pravděpodobně pleteš, takový video jsem nikdy na svém kanálu neměl. Upřímně jsem z kanálu už pár videí smazal, ale byly to několik let starý videa z doby, kdy mě ještě nikdo nesledoval. Měl jsem doslova 0 odběratelů, takže fakt pochybuju, že jste kdokoliv z vás, co se teď díváte na tohle video, vůbec kdy viděli. Jaký máš názor na sebepoškozování? Máš nějaké zkušenosti? Z nějakého důvodu mám ve svém okolí spoustu přátel, co si z různých důvodů v minulosti ubližovali. Právě kvůli tomhle kontaktu zvládnu sice pochopit, proč to někdo dělá, pro ty lidi je to prakticky únik od psychické bolesti tou fyzickou, když se člověk řízne, tak se začne vyplavovat adrenalin, který tělo chvilkově oblbne. Tomu všemu rozumím, ale upřímně mi to přijde jako extrémní blbost a pokud si kdokoliv z vás prochází jakýmikoliv psychickými problémy, tak řezání se ani nic podobného není řešením. Můžete se svěřit rodičům, známým, případně pokud to nejde a uvažujete nad něčím horším, tak je tu i ta linka důvěry a nebo si taky můžete vyhledat třeba i psychologa, který ví, co má dělat a pokusí se vás z toho dostat. Zkrátka a prostě je tu spousta způsobů, jak tyhle problémy řešit, spousta řešení, ale sebepoškozování by mezi nima nemělo být vůbec zvažovaný. OK, a touhle seriózní zprávou bych se s vámi chtěl pro tentokrát rozloučit. Pokud vás video bavilo, anebo jste se dozvěděli něco nového, tak dejte like, napište nějaký hezký komentář, anebo pokud máte v okolí někoho, koho by tohle video mohlo zajímat, tak ho můžete i zazdílet. Moc by mě to podpořilo. Pokud jste tady nový, tak určitě zanechte odběr a nezapomeňte zaškrtnout zvoneček, aby vám neutokl žádný další video. Já se s váma pro tentokrát loučím, přeju vám hodně štěstí a zdraví a uvidím se s váma zase u dalšího videa. Zatím, zdar!